Už za 14 dní nás čeká beta Call of Duty Black Ops 6, na kterou budu dělat x videí a budu hry i streamovat. Každopádně, než se tak opravdu stane, je čas se kouknout zpátky do minulosti na další díl Call of Duty, a to na Call of Duty World War 2. V tomhle videu si opět povíme, který prvky by byly fajn, kdyby se vrátili do Black Ops 6, nebo naopak, co by se vůbec vracet nemuselo. Tak jo, Call of Duty World War 2 nemá vůbec žádnou vlastně ikonickou hudbu v pozadí, nemá ani ikonický menu, to menu, který je tady, je fakt je otřesný. Jo, má tady nějaký HQ, Find Match, Soldier, to menu je to fakt hrozný. Velká novinka, co vlastně přinesla Call of Duty World War 2, tak je Headquarters, neboli nějaký sociální zázemí, který můžete znát třeba z Destiny, tak to je vlastně přidaný i tady do Call of Duty World War 2. Byste vlastně mohli se připojit do takového kempu, až se to laska vynačte, což možná bude ještě dnes. Tak, a tady vidíte nějaký hráče. Moc jich teda tady není, když ta hra vyšla, tak tady bylo úplně narváno. Neskutečně, můžete tady dělat emoty. Výborně. Dokonce tady mám i helmu s českou vlajkou. Za naše padlé, nice one. No a nebo jste tady mohli otvírat bedny, a nebo jste tady se mohli kouknout na statistiky a dělat různé věci. No prostě hrozná blbost, která by ve hře být v podstatě nemusela. Když to v podstatě přeskočím, a tak všechno najdete tady. Můžete si vyzvednout dopisy, což vlastně vám dalo jednou za 3 hodiny 200 nebo 300 credit pointů nebo něčeho takového, a za to jste si vy vlastně mohli odemykat věci, a nebo jste si za to mohli, tuším, že kupovat i supply dropy. Supply dropy tu opět jsou zpátky, s tím, že tady máte různý úkoly, za který vlastně supply dropy dostanete. Já jsem si teď nastavil, že musím dát 35 SMG killů a s tomu 2 supply dropy, což je naprostá bomba, a dát 15 multikillů a mám 300 armory kreditů. To všechno si když tak ukážem. Já schválně zkusím najít klasický Team Deathmatch. Ardennes Forest, to je jedna z mála map, která je vlastně dobrá v této hře. Protože ta hra vyšla s nějakýma 10 mapama a reálně z toho byly dobrý tak 2. Takže zase, jako velice častý problém, stejně jako u Advanced Warfare, u Call of Duty Ghost, prostě mapy. Mapy jsou vždycky obrovský problém. Víte co? Dáme si STGčko. Každopádně kromě toho, že Call of Duty World War 2 vyšla s málo mapama a ty mapy, které tam byly, tak v podstatě byly úplně na nic, tak v podstatě úplně na nic byla celá hra, když to vyšlo. A to fakt jako nepřeháním. Ta hra byla tak strašně špatná, killstreaky nedělaly vůbec nic, klasy tady byly úplně jako nesmyslně udělaný. Naštěstí už se ani moc nepamatuju jak, ale vím, že jste nemohli mít vlastně klasický perky. Mohli jste mít jenom nějaký jako předvybraný preset jako vojáků, že jste buď to mohli být pěchota a měli jste nějaký určitý perky a nešlo to nějak kombinovat, a x dalších prostě věcí. No a nakonec po asi půl roce nebo čtvrt roce, každopádně už prostě pozdě, tak se výváři rozhodli celou hru vlastně předělat. Celý perk systém předělat, předělat vlastně fungování killstreaků a těch všech věcí, a ta hra potom už byla fajn a byla jako hratelná a byla super. Takže dneska už ta hra je vlastně jako v pohodě, je super, dá se normálně hrát, jen trošku pozdě, no. Kdyby v takovém stavu, v jakým je teď ta hra, tak vyšla, tak by to bylo naprosto boží. Jenže, bohužel. Hej, a dost s těma granátama. Jasně, tak týpek má 1000 level, tak kamo, nevím, jestli ty si hrál někdy nějakou jinou hru, ale vypadá to, že ne. Já ani nevím, jestli teď mám vůbec nějakou prestiž, nebo asi jo, ale bude to třeba druhá prestiž, protože, jak říkám, ta hra, když vyšla, tak to bylo fakt jako tragédie. A ani jako není takový problém s tím, že by to bylo Call of Duty z druhé světové války, to mi ku podivu ani moc nevadilo, ale problém byl ten, že to bylo špatný Call of Duty z druhé světové války, no. Tak já bych si rád dal dneska nějaký killstreaky aspoň oproti minulému videu, kde jsem v Call of Duty Ghost si nedal v podstatě nic, kromě málem helikoptéry, bomba. UAVčko by to chtělo, chlapci, nemáte náhodou někdo z mého týmu UAVčko? Po kapsách, že byste ho tak třeba jako našli teď náhodou random? Asi ne, že? Nevadí. Ne, a já spadnu dolů. Uteč, uteč. Teammate, zachraň mě. Jo. Tam já nejdu. Tam už na mě týpeček čeká pěkně. Tak, artillery. Nice one. To zkusím pustit. Pustím to sem schválně. A zabije to někoho, já jsem viděl. Nazdar. Za chvilku paratroopers. To je takový super killstreak, který vlastně zabíjí za vás. Tak, jak vidím, 50 bodů.
A já vůbec nevím, kde teď mají spawny. Yes, nice one. Paratroopers. Rychle to hodíme. A za chvilku, možná, chopper gunner. Snad. Tak, aha, ono je konec hry. Tak nic, tak málem ale jsem měl paratroopers. Teda paratroopers jsem měl, málem mi i dali nějaký killy a málem jsem měl i chopper gunner, no. Nevadí. Bouncing Betty? Ne, zase rozbitý killcam. Jasně. Bomba. A challenge asi na supply dropy nemám splněný, bych tipnul si říct. 21 na 5. Myslím, že nedostanu supply drop, protože bych taky měl dostávat supply drop, ale ten první, takže... Fuck off. Tak, zjistím, jakou mám prestiž? Nezjistím. Asi nějakou velkou, možná. Tak, mapy, schválně. Carantan Winter, neboli Chinatown Sko 4, úplně nechcem. Flag Tower by byl asi lepší. Jo, dáme Flag Tower, to je jedna z mála map, která je aspoň trošku dobrá v této týře. Supply drop zatím žádný nemám. Nějaký ty úkoly, kontrakty si vlastně můžu taky koupit. Nehraju Domination, nebo asi nikdo nebude hrát Domination. Dám si 20 killů, jo, v tým deathmatchi. Že si vlastně za armory kredity koupím kontrakt a to si v podstatě vlastně koupím teoreticky supply drop, akorát prostě musím hrát, abych měl supply dropy. Tak, to jsou kontrakty. Operation Officer vlastně dává nějaký jakože delší challenge, 15 killů SMGčkem, 15 multikillů. To bych měl dát jak nic. To bych měl dát jak nic. A v podstatě tady nový zbraně fungují stejně, jako jsem to říkal v Advanced Warfarech. Tím pádem, když byla přidaná nová zbraň, tak byla jenom v supply dropech, anebo je ještě jedna varianta, že byste si ji vlastně mohli za ty armory kredity vycraftit, ale museli jste jich mít fakt jako hodně, třeba 50 tisíc, abyste si odemkli všechno z té dané kategorie, abyste mohli mít tu danou novou zbraň. Takže jako jo, to taky nebylo jako úplně ideální. To vůbec taky nevím, co je za zbraň, ale prostě hej, vyzkoušíme, když tak se vrátím zpátky k PPSH. Tašně granáty na jedno místo, to určitě každý dostaneme kill s tím, tak očividně ne. Granát to bije do okna, nazdar. Nikoho to nezabilo, OK. A týpek tady kempí s kulometem, nazdar. No, takže každopádně... Abych se nějak dostal k tomu, co bych teda rád viděl, aby v Call of Duty Black Ops 6 vlastně bylo z této hry, tak určitě ten dance tady kempí s kulometem na schodech, díky. A když už jsem u toho, dej mi ten kulomet, ať můžu kempit taky, ať jsem frér jako ty. A ti můžu s tím zabít, nazdar. Pak si ještě můžu tady na tebe počkat, až půjdeš. A zabít tě i tak. Protože já vím, že sem půjde, to je úplně jasný. Dole si hodí minu a pak půjde sem nahoru. Nazdar. A už je on to je další, OK. Nehrává se spolu kámoši. No, takže každopádně bych se vrátil k tomu, co by bylo fajn, aby do Black Ops 6 byly z této hry přidaný ať už prvky, věci, cokoliv, tak mě upřímně nenapadá nic moc, kromě některých killstreaků. Jo, že třeba Paratroopers, stejně zabije Bouncing Betty. Že třeba Paratroopers, který jsem si vlastně pustil na konci minulé hry, který se mi ale vlastně v podstatě nezaplej, protože jsem je pustil na konci hry, takže mi to nedalo žádný killy. Tak kdyby Paratroopers tady byly, tak by to bylo jako za mě super určitě. Zkusím Domination, když pochybuju jako. A já mám vlastně kontrakt na Team Deathmatch, takže nemůžu. Takže ještě jednou, Team Deathmatch. Santie Marie Dumont. To je zrovna na hovno mapa, mám pocit, ne? Jo, to je zrovna na hovno mapa, no ok. No, každopádně jsem si vzpomněl na jednu věc, která by byla fajn, aby se vrátila do Call of Duty Black Ops 6. A jak můžete vidět tuhle tu mojí zbraň, tak vlastně ty zelený čáry a černý čáry a ty kraviny, tak jsem tam vlastně dal já, že vlastně vy jste si mohli navrhnout část zbraně prostě nějakým takovým designem a něco jste tam prostě mohli mít vlastního. A nemuseli jste jenom čekat na to, co vám padne z bedny, nebo co si odemknete a tak podobně. Takže to by bylo fajn, kdyby se zase vrátil.
custom prostě nějaký paint joby na zbraně, custom emblémy, i calling karty klidně by mohly být, protože to jsou takový věci, které reálně jako nikdo moc nepoužívá a nenapadá mi upřímně nikdo, ty vole, tam jich je hodně v tom okně, upřímně nenapadá nikdo, kdo by si jako dobrovolně chtěl koupit prostě emblém nebo calling kartu. U těch kamufláží je to trošku něco jiného, tam jako to pochopit jako dokážu, protože to aspoň vidíte, ale ten emblém, ty calling karty, reálně si myslím, že to jako nikdo si nekupuje. Takže to, kdyby dělali všechno jako custom, že si můžete udělat svoje vlastní, tak by to bylo super. A jasně, lidi pak toho zneužívali, že tam měli prsa, zadky a tak podobně prostě. Já si vážně zabiju vlastním granátem, že tam jako vytvářeli úplně nesmyslné věci, ale hákáče a různý ty kraviny. Takže jako chápu, že na jednu stranu to není úplně ideální mít custom emblémy. Tady běhá jenom s nožem nebo co? Každopádně, kdyby se tam nastavil nějaký filtr, jakože některé věci mít prostě nemůžete, jako ty hákový kříže a tak podobně, tak si myslím, že by to prostě bylo super a že by to mohlo fungovat dobře a mohli by opět vrátit custom emblémy. Myslím si, že už je poměrně na čase. Tak, týpek bude tady někde nahoře určitě. Čau. Jo, on je tady dole někde. Tady je, nazdar. Díky, že jsi přiletěl za náma. Taky nekempy v okně, díky. Napoje nám dozad. Napoje nám týpek dozad. Už je na schodech, už jste ho zabili? Výborně. Skvělá práce, kluci. Tak taky si sem hodíme teda padák, když už jsme u toho. OK, týmy ti tady dostávají. Tak. Žádný padák nebude, já se tady stáhnu trošku dozadu. OK, tak to mi bylo úplně k ničemu. Chtělo by to, aby náš tým měl UAVčko. Já teda nevím, proč já ho nastavený nemám, ale to nevadí vůbec. Budu se plnout teď tady napravo ode mě, že jo? Pádem půjdou tudy. Že jo? Asi jo. A jo, půjdou... tudy. Ne? Tak, ty spadni, díky. Tak, 45 bodů do paratroopers. Nejdáš schody z šikula? Tak 10 bodů do paratroopers. OK, já to zkusím prostě někam hodit. Zkusím to hodit sem, snad to někoho zabije. A budu mít paratroopers. Hitmarker. Díky. Jsem přesně chtěl od killstreaku, aby mi dával hitmarkery. Nazdar. Ale je to tam assist. Paratroopers. Let's go. Za chvilku chopper gunner, ale to si úplně nejsem jistý, jak to stihnu. Tak nestihnu. OK, ale paratroopers se aspoň zabíjají, nebo zabili jednoho zatím, tak uvidíme, jak jim to půjde dál teda. A je to victory. 13-7, jako paratroopers měl jeden kill. OK, dobře. To jsem čekal, že mi dají trošku teda víc. A nejsem si jistý, jestli to byly Call of Duty World War 2, ale myslím si, že jo. Že jako první Call of Duty bylo v Call of Duty World War 2 Play of the Game. To si myslím, že vlastně Call of Duty World War 2 přinesla jako první. Takže to by bylo fajn, aby se vrátilo do Black Ops 6 a tuším, že se to i vrátí. Že tuším, že v Team Deathmatchi to bude, nevím jak v ostatních modech, tam asi bude Final Kill Cam. Ale v Team Deathmatchi má být právě Play of the Game. A nebo naopak. Teď nevím, jedno z toho, ale Play of the Game se vrací do Black Ops 6. A tuším, že jako první se právě ukázal tady ve World War 2. Takže aspoň něco jako dobrýho z té World War 2 zašlo. Jako takhle, já té hře asi možná trošku křivdím. Ona je jako celkově fajn. Dneska už. Ale jak říkám, když to vyšlo, byla to fakt tragédie. Map bylo málo, byly špatný, killstreaky málo a byly špatný, zbraně málo a byly špatný, v
podstatě tak by se jako dala vlastně shrnout celá ta hra, když vyšla. Já si dám jiný score streaky. Artillery Barrage je asi fajn, ale já si dám klasický UAVčko. Bolt Turret Gunner si asi taky můžu dát. Paratroopers mi teda vůbec žádný killy nedali, ale tak třeba se to změní. Je tady potom Glide Bomba, Mortar Strike, Flag Guns. No jako těch kill streaků je tady fakt málo. Bolt Turret Gunner, hele víte co, já si dám, jo. UAVčko dám dopryč a dám si prostě Bolt Turret Gunner, tím pádem snad bych se měl dát Chopper Gunner. A budem hrát mapu Achen Kachen. Mě tak pojmenovanou. Což je taková jako OK mapa, není to úplně jako nic, z čeho bych se zbláznil. Ale mohla by být lepší, ten prostředek tady otevřený je úplně na nic, ale když běháte po strach, tak se to nějak trošku dá. Tady ta mapa je hlavně o spawn killování v podstatě. Jinak jako je úplně na nic. Ale když jako máte dobrý tým, který dokáže kontrolovat spawny, tak je to super, ale pokud ne, tak jo, si asi úplně moc nezahrajete. Tak já zkusím First Blood Granátem. Nic, dobře. OK, takže pravá strana, dobrý. Nevadí, já si pro vás dojdu, chlapci. Já si pro vás dojdu. Aha, a teď už moje spawny tady, takže nazdar. Já jsem věděl, že mi pojedu zem, tak nějak jsem to tušil. Kam běžíš? Pojď sem. Víte co? Já se ho tady dám taky. Ani nevím, jak se toto všechno dal, ale OK. Jo, až se vlastně stejně narodím, takže nazdar. Granát pro tebe. Oh, to jsem předpůjel, OK. Ale co já tak vím, tak ten killstreak není moc dobrý tady na tu mapu. Ale tak aspoň dva killy, takže proč ne? A co je furt u této hry super, že se vám vlastně zabití vašima killstreakama počítají dále do vašeho scorestreaku. To je mega. Tak, nebudeš mě zabíjet, díky. Ty taky ne. Padáky a všechno a nazdar. Takže PPS-ko má tolik nábojů. Já vás tady můžu všechny jako v řadě vystřílet. Přebiju si. Já tam nebudu chodit, protože mě je úplně jasný, že oni tam čekají. Tak si radši počkám já na ně. Tak to si radši já počkám na ně. Tak, ještě teda aircraft. Tak. I ten aircraft jako poměrně rozbuffl, koukám, že to dává jako větší damage. Že do těch týpků nemusím jako vystřílet tolik. Já si počkám až... Bo víte co, já nebudu čekat na nic. Tebe zabiju. Nezabiju, dobře, sorry. Tak ještě jednou, pokus číslo 2. Ne, nesestřelím ho. Bastarda. Tak, ty tu umřeš. Ne asi. A já taky. Nechci nic říkat. Nechci být poslal špatný zpráv nebo něco takového, ale tohle úplně nevyhrajem. Ačkoliv jsem měl 22 na 13, takže jsem byl z mýho týmu jako nejlepší, ale očividně to je úplně k ničemu, že tady mám týpka, co má 1 na 16 a 1 na 6. Padlo mi z něj duplikát, nějaká kamufláž na brokovnici, OK. Další nestihnu. Kdy tam je nějaký legendary epic, nevadí. A hrajeme sandbox, což je fajn mapa. Což je jako fakt dobrá mapa, jak vizuálně, tak i hratelně, je celkem fajn. Jediný způsob, jakým jste mohli hrát nové mapy, tak bylo zaplatit si DLCčka,
Je teda pravda, že potom Sledgehammer Games právě jako tady Sandbox a pak ještě dvě mapy tuším přidali, takže celkově jste měli týře zdarma, v vozovkách zdarma, protože jste si museli koupit tu hru, že jo? A měli jste zdarma 13 map, no a zbytek jste si prostě museli dokoupit. Jak moc velký bullshit tohleto byl nebo nebyl, to už nechám na každém zvlášť. A mně zase nefunguje zvuk. Hey, what the fuck? Teď už jo. Skap, díky. Umři víc. Neskoušej nic. Tak aspoň asi to, OK. Ne. Ne, god damn it. Nevadí, tak aspoň máme tady. Jo, jasně, to nemůžu, tak to pustíme tudy. OK, tak aspoň dva kily mi to dal, asi teda. Takže. Takhle. Vím, že půjdeš tudy, tak pojď. No pojď. Ještě druhej. Díky. Ještě třetí tam možná bude. Tak, zase další fighter pilot, což je sice super, ale já bych ocenil víc paratroopers. Dobrý, nebudu tady kempit na jeden otvor spawnu. Jeden. A jeden, OK. Takže jenom jeden, super. Tak, kromě toho, že jsem v podstatě o této hře v tomto videu neřekl vlastně vůbec nic. Jenom to, že ta hra vlastně při vydání byla hrozná. Tak musím ale říct, že je furt strašně zábavná. Potom, co jí teda spravili a opravili vlastně všechno, co na té hře bylo špatně, tak musím uznat, že dneska je jako strašně zábavná. Ty zbraně jsou fajn, killstreaky jsou fajn, mapy, kromě teda těch, co jsou na nic, tak jsou teda nečekaně taky fajn ten zbytek, pochopitelně. Furt si myslím, že stojí za to si ji vyzkoušet. Neříkám úplně nutně koupit, ale jakmile tady ta hra bude v Game Passu, což věřím, že jednoho dne možná bude, tak je to asi to nejlepší kolodici, který se v Game Passu fakt budete moc vyzkoušet. To říkám jako úplně na rovinu. Pochopitelně asi tam budou takový ty klasiky jako Black Ops 1, Black Ops 2 a tak podobně. Ale tohle spolu s Black Ops 3 si myslím, že to jsou ty nejlepší díly Call of Duty před vlastně Call of Duty Cold War. Já osobně mám Call of Duty World War 2 hrozně rád. Nahrál bych na ní třeba 2000 hodin, no dobře, to asi úplně ne, ale daleko víc, kdyby v takovém stavu, ve kterém je teď ta hra, tak vyšla při vydání. Každopádně po tom, co ji opravili, spravili, předělali, je to super Call of Duty, jen mě jediný, co mi na tom vadí, tak jsou ty mapy, jak už jsem říkal, že ty nejsou úplně jako moc dobrý, a je to vlastně to, že to je Call of Duty z druhé světové války. Což pro mě zas tak zábavný není, ale vlastně na to, že to je z druhé světové války, tak je to třeba tisíckrát lepší než Call of Duty Vanguard. To jako definitivně. I ten příběh je super, zombíci jsou takový jako, dejme tomu, ale ten muťák je tisíckrát lepší než Vanguard. Takže pokud chcete zahrát Call of Duty z druhé světové války, radši běžte do Call of Duty World War 2, než na Call of Duty Vanguard. To jako definitivně. Takže určitě doporučuji si zase znova zahrát, popřípadě, když to bude někde ve slavě třeba za 2 kilčá, což pochybuju, ale kdyby náhodou, tak 100% koupit. A nebo si počkat na Game Pass, tohle je perfektní Call of Duty do Game Passu, Game Passu to kotko bude úplně boží. Vlastně jsem neřekl ani jedno srovnání, co by bylo fajn, aby bylo v Black Ops 6, kromě vlastně Play of the Game a nějakého Winner Circle. Každopádně tohle bylo Call of Duty World War 2 po 8 letech. Každopádně, doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud ano, tak dejte like, odběr a tak dále, však to sakra všichni znáte. Děkuju moc všem za sledování, mějte se krásně a zatím čus.